štěstí, zdraví, no. Hodně štěstí, naše Adelko. Hodně štěstí, zdraví. Přendej k tomu. Mami, Davčo, ukaž to mamče, taky na stranu. Umíš Červený Pavel, Davčo. Počkej. Já tady asi foukat, víš? Ty pomůžeš, tak napřed Adelka, jo? Ty jsi taky vzala bačku. Mami, Jako Tereska, vej. Tak koukej. Adelka, budeš foukat, jo? Připrav se. Podle mě najednou. Velký. Pořádně zadechni. Ježišmarja. Já to mám... No například teda, no. Naši do nejlepší, ještě jednou. Ty si to nakráje? Tak připrav, tak to připrav, tak uděláš obsluhu, jo? Talířky, nožík si vem. Vidím, musel táta zapálit. Všechny spouhnout. Pino. Já zkusím šlapnout úplně všechny. No. Ale až budeš mít ty narozky, ne? Ještě pojď, Tinko. Počítací. Co? Neskákej. Hezky si to Já si taky nedám. Vrátí Tereska? Tak domů to má to, Míšo. Domů třeba. Jo, Míšo, to máš domů. Mio, tady. Tohle to Teď zuby na stejnu. Máš tu triku, hele. No to já kde se to ve mně bere. Vyšklivý. Teď zuby na tátu. Nemáme speciální. A jej táto. To je táta Tom? Táta Tom? Řekni. Táta Tom, vy? Řekni, tati ráda ty mám. Řekneš, jak máš... Ne, to neřekne. Ukážeš, jak máš ráda tátu? Nezapal to už, Verčo. Nemůžeš svoukávat. A proč se sfoukával, když to je Adelky? Nezapal to. Ukáž, jak máš ráda tátu. Tak, jak mám ráda tátu. Jo, já si dám. Já si dám. Dobře, Ne. Já bych si dal, ale já mám pivko, víš, a to se mi máte. Dáte si? Ona chtěla sfoukovat. Dáte si Bude to sfoukávat. Tak budeme mít narozky svoje. Podaří se jí to, bude si foukávat na svém dorku, přece ne. Ale sejma. Tak půjčíme si jednu svíčku, jo? Popros tátu, jestli si můžeš najít. Babička nevím, já Tamhle za tátu. Hej, tu jsou steroidy, ty vole. Tady máš ty pracky, jak Chceš svouknout? A žičky ti podám, jo? Jo, prosím tě. Táto. Já si taky ale velký